pořádně se nažer a jelikož jsem ti toho hodil už tolik, počkej, WTF, kamo, neříkej, že máš blitky v puse, ne, nebudeš vracet, doufám, nebudeš vracet, ne. Dneska tady mám dalšího Blueyho, kterého se budu snažit onemocnět a uvidím, jestli se mi povede to, aby mu bylo špatně a třeba se jí pozvracel a nebo skončil třeba v nemocnici, uvidíme. Dej like na tohle video a přihlaš se k odběru. Nejdřív se vrhnu do kempingu a zkusím ho tam hodit do vody, s tím ale, že tady vyházím všechny postavy, aby to vypadalo, že se tady normálně užívají, protože je krásný letní den, takže tady nejdřív hodím třeba Bingo, mámu, Blueyho tátu, jinak psali jste mi, že Bluey je holka, což jsem nevěděl, tady mám Blueyho, ale tady si hodím ještě Binga, jinak dneska je poslední den v roce, takže vám všem přeji krásný a nový rok, užijte si ho a díky moc za předešlý rok, jste nejlepší, díky moc, že mě sledujete a fakt, velký srdce pro vás, díky moc, jo, a dej like, kdo se těší na Silvestr, jo, které je dneska. A do komentářů mi napiš, jak budeš slavit Silvestra. Piš rychle do komentářů a jdem na to. Jaký tady hodím další postavy, vy tady můžete třeba bejt na tady tyhle karimatce, počkej, tady máš třeba balon do ruky a jo, jste psy, sakra, tak si můžete s tím balonem potom házet. Tady bych mohl hodit nějaký postavy, které tady budou třeba grillovat. Vás hodím tady máš špíz do ruky a jeden špíz, počkej, to nejde otevřít, jo, jde to. Tady to máš, jo. Tady hodím jeden špíz do toho, počkej, ty kamo, to jsou normálně neomezený špízy. Čum na to je prostě, to jsou neomezený špízy, takže všichni tady můžou toho nažrat, ty vole. Tady jsou dva špízy, který jsou neomezený, prostě protože beru jeden a hned tam je další. No, hele, tady máš, dej si ho do pusy. Tady k tomuhle stolu posadím tohle brejlo, vypadá jak knihovník a počkej, ty nechceš jít na židli? Dobrý, on nechci jít na ten stůl. Wow, tak ty melouny s tím motýlem. Tady hodím další postavy, tady je táta, já sedí jsem táto, paráda, dej si tady třeba meloun do pusy, ten ti bude chutnat. Tady se dá rybařit, Wow, počkej, oh my god, chytil jsem, počkej, to chytil, já jsem chytil, kámo, konzervu s rybami, skvělý, ale chci chytit rybu, oh my god, dělej, vylov tu rybu, když šíl, super, další konzerva s rybičkami, dobře, tady hodím jednoho rybáře a hodím tady další postavu, běž rybaři, dělej, šup, pojď, to pořádně vylovíme, vylovíme pořádnou rybu, dělej, tak ne, to je normálně jezero na lovení konzerv, skvělý, kam bych tady hodil ještě. Pardon, to jsem nechtěl, to hodí tomu DJovi. Tady je dovolí místo, to je potom přímo pro Bluey, jo, tam potom zapadne určitě Bluey, ale těch postav tady je tolik, že se mi tady všichni nevejdou, oni by tady byli zase všichni úplně přeplněný, já to zase sakra nechci, proto tady hodím ještě do toho pudla, protože ten pudl je skvělej. Co je tady třeba v tomhle, dej si vodu pudle, super. Ten pudl je skvělej. Co je tady třeba v tomhle, dej si vodu pudle. Super, haha, chutná mu vodička. Ale já vím, že by si stejně radši dal špíz, tak počkej, já tady přímo špíz z grilu. Skvělý. No, já se přesunu tady na tuhle stranu a na ten kánoj hodím třeba tady tyhle postavy. Hodím tady tebe, ještě Trixie, tebe a Blueyho bych hrozně rád hodil do té vody, aby jako byl mokrej a potom třeba onemocněl. Takže Bluey, skoč ta. Sakra, to nemyslíš vážně, Bluey? To nemyslíš vážně, ty tu tady přeskočíš tu vodu. Já potřebuji, aby skočil do té vody, sakra. Můžeš tam vrhnout, dobře, to když hodím třeba přes tu kánoj. Wow, ale počkej, jako by cáklo to, když skočil to kánoe, wow, nice, ale nevypadá to, že by ho to teda celýho obcákalo tím kánoem, sakra, já potřebuji přijat ten způsob, jak ho onemocnit tady v téhle hře. Já jsem doufal v to, že ho hodím přímo do toho jezera, tím, že bude mokrý, vyleze ven, tak potom prostě prochladne a bude mít u nosu stopel. Počkej, třeba ten pták tam s ním skočí, wop, hej, ptáku, počkej, jo. On na mě začal řvát, dobrý, skvělý, takže to asi na Blueyho jako by moc nefunguje. Ach jo, ničeho hodím třeba, ne, on tam prostě nechce skočit, sakra. Budu muset přijít jiný způsob, jak, hej ptáku, neřvi sakra, na mě. Budu muset přijít jiný způsob, jak toho Blueyho tam hodit. Dáme 1500 lajků pro Blueyho, rychle, bombardní like button, jo, protože já vím, že to dáme, takže bombardní like button, děkuju. Dobře, tak já alespoň Blueyho zkusím překrmit špízem, protože to by mohlo být jako jedna z těch věcí, kvůli kterým by mu mohlo potom být víc a víc špatně, protože tady je sakra neomezený špíz, takže já ho prostě nakrmím, co to jen půjde a půjdu s ním se podívat dál na žer, pořádně Bluey, že hlavně mě nepoblíž, sakra, než mi poblíž monitor, to bych nebyl rád. Vem si ten špíz k sobě do zásoby, tady si vem další špíz, kamo já normálně přeplňuji špízem a člověk všichni koukají tak jako naštvaně, že jim nedávám nic a jemu dávám prostě špíz, nemůžu mu dát třeba pokličko po hlavě.
Ne, sakra, my se můžu třeba po hlavě. Dobře, počkej, tu máme ještě tady poslední pořádný ohnivý špíc. A ten byl dobrý, ještě tady máš další. Up. No jo, no, ty vole, tak ten sežral těch špízů. No a jdeme Bluey třeba do koupelny. Bedroom. Tahle epizoda se jmenuje Bedroom. Tady s touhle s tím squidem. Bluey, tak pojď ven. Tady to určitě půjde, protože tady je vana a i sprcha. Takže ta voda, která na něj bude proudit, by ho mohla potom jako být, že by potom mohla být trošku nemocný. Uvidím, počkej, hodím do vody a bum. Nice, konečně už je mokrej a teďka si myslím, že když Bluey ho hodím ven, tak bude furt mokrej, jo, a teďka už jenom stačí, aby jako by trošku prochladnul s tím, že ho takhle nechám furt mokrýho, tady můžu něco nakreslit na zrcadlo, dobře to nefunguje, dobře zapnu to a počkej Bluey, já tam si to nakreslil to zrcadlo, tak ne, tady je ta houbička, tady je ten squid, skvělý, tak já ho ještě trochu hodím do té vody a trošku to tady s ním pošplíchám pořádně a možná bych ho mohl hodit ještě do sprchy, když už tady jsem, takže počkej, já ho teď pořádně tou studenou vodou nechám prochladnout, nechám ho tady, celýho se promokřit, aby byl úplně mokrý skrz na skrz a trošku to tady jako vytřu, ať tady nejsou fléky všude, vypnu rádio. Vypni se rádio. Počkej Bluey, ale možná by se mohlo trošku vonět, jako, takže já tě aspoň, když už budeš mokrej a celý čistý, tak tě aspoň trošku tady projedu tím šampónem, aby zvoněl. A nechám otevřený v okno, protože tady bude aspoň proudit vítr a potom, až ho pustím ven z té sprchy, tak otevřu dveře, aby tady táhnul průvan, s tím, že je i otevřený v okno, takže si myslím, že by takhle mohl nachladnout, protože s tímhle mě vždycky mamka varovala, když jsem byl malej, že když jsem vylezl ze sprchy, tak aby nebyly otevřený dveře a okno, protože bych mohl být průvan a já bych mohl prochladnout, takže tohle přesně zkusím na Blueyho a doufám, že to bude fungovat a bude to k něčemu. No, utírat ho určitě nebudu. Mohl bych mu ještě jakoby takhle pročepřířit jeho vlásky. Skvělý. A Bluey, pojď už prosím tě tady ven. Koukej, tak je mokrý. Otevřu v okno. Průvan se začal konečně valit a teď si myslím, že by ho to mohlo, doufám, prochladnout. A další věc, kterou půjdu udělat je, že ho půjdu ještě víc překrmit do kuchyně, takže uvidím, jestli se mi to povede ho překrmit až tak moc, že se pozvrací a bude mu špatně. Takže jo, jdeme do kuchyně konečně. Bluey už mám tady u stolu s jídlem konečně a no, já mu to jídlo budu zkusit hodit a uvidím, jestli to jako k něčemu bude, takže Bluey nažer, pořádně se nažer a jelikož jsem ti toho hodil už tolik, počkej, WTF, kamo, neříkej, že máš blitky v puse, ne, nebudeš vracet, doufám, ne. To nemyslíš vážně, sakra, já myslím, že budeš mít třeba angínu, ale že se pobleješ na stůl v kuchyni, ty ňoumo, sakra. No ale povedlo se mi to, podle mě má co dočinění i ty, to barbecue, ten špíc, co jsem mu hodil do pusy venku. Jak jsem ho tím překrmil úplně, protože přece jsem hodil třeba 20 špízů, takže se ani nedivím tomu, že mu je špatně, sakra. To jako by dává docela smysl. Dobře, já asi Blueyho uložím ke spánku, aby se dával pořádně dokupy, protože když už mu není dobře, jo, je mu špatně, tak aby se z toho alespoň vyspal a doufám teda, že to k něčemu bude. Proto jdu zatím za dalšími postavami. No, jsem krásně tady na téhle garden party na střeše. Jo, moc postav se tady sice nevleze, ale můžu tady některý aspoň hodit a můžou se tady dávat spoustu jídla, který tady je připravený, sakra, protože tohle všechno pro ty postavy a jo, tohle je správná grilovačka. Tak, ty budeš malej grilovatel, ty tady budeš pořád grilovat, ale vem si, že on je strašně miniaturní, takže ho tam ani nedošáhne, sakra. Počkej, dávám si tady tuhle klobásu do té, dobře, vem si to třeba do ruky. Skvělý, jak se volíznul, počkej, hodíme to na grill a udělám pořádnou grilovanou černou čertovskou klobásu a jo, ono to možná tak fokus hoří, vem si, dej si do pusy. Já doufám, že mu chutná ta klobása, že jako byla dobrá, ale počkej, co tady všechno ještě za věci, já to můžu ještě trošku ochutit ty klobásy a je tady dokonce i motýl. Já doufám teda, že to nebude Bluey, ale smutnej, sakra, že tady dělám bez něho takovouhle fajn grilovačku. Protože si vím, že on leží nemocnej v posteli, pořádně to dospává a já tady prostě grilluju klobásy. To si myslím, že jako až se dozví, tak to bude docela smutný, ale když tak někdy ugrilluju jeho, nebo dám grilovačku i s ním. Počkej, tady si dej ještě krajíc toastu a počkej, vy chcete taky si dát tady párek, dobře, ty si dej párek a ty kamaráde, ty si tady dej tuhle omáčku do pusy pořádně. Jo, to vypadá, kdybych chtěl tady šampónem ty vole postříkával, ale
paráda. Dobře, já ti tady dám ještě tyhle bonbony, nebo co to je? Já nevím, jestli to je sůl, nebo to vypadá jak bonbony, kdyby lentilky jsem po něm sypal. Fuha, víš co, jako sice tady mám takovouhle fajn grilovačku a nechce se mi to úplně jako popouštět, ale půjdu se asi podívat. Počkej, já tady dám ještě napít vody kamarádovi, protože přesně toho tolik snědl, tak aby se pořádně napil vody. A půjdu se podívat, jak se daří Bluey můj, jestli už se vyspal a jestli už je na tom v pořádku. Počkej, proč sakra Bluey ztratil barvu? Proč je celý šedivý, ale jaká doufám, že není dead. Fakt doufám, že není dead a že furt žije, protože všechny ty vzpomínky, co spolu máme, tak bych byl docela smutný, kdyby se s ním stalo to, že jsem ho přežral jídlem a stala se z něho mrtvá kapusta. Posadil jsem tady Blueyho a sakra, vypadá to, že je s ním oficiální konec, protože je celý bez známky jedinýho života sakra a Bluey fakt sakra nefejkuješ, doufám, co začal dělat, co to má s očima sakra, mě vyskočil a je pryč, sakra. Kámo, já jsem myslel, já myslel, že je po něm sakra a on mě takhle jenom prankoval, anebo prostě odešel a jeho duch mě takhle vyprankoval a skončil po mně. Ne, skončil po mně, sakra. Hlavně, že tady mám komplet jeho rodinku, která doufala, že se z toho dostane a bude zase OK, ale ono, on mě prostě musel takhle vyjumpscarovat. Napiš, jestli jsi zlekl do komentářů a to bude asi na všechno. Jestli byste chtěli vidět další příběh s Blueym, napište mi to do komentářů, dejte like a přeju všem krásný a nový rok. Jo, mějte se hezky a těším se do dalšího roku, který prožiju společně s vámi.